Ahoj všichni, dneska mám kázání. Zítra nebo dneska je květná neděle. Jsem si jistý, že tenhle den znáte a víte, co znamená. Ježíš vystoupil do Jeruzaléma týden před svým ukřižováním. To byl velký moment. Lidé oslavovali Ježíšův příjezd zpěvem a tancem. Velký dáv vítal Ježíše jako mesiáše, který se zachrání. Položili své plastě na zem před ním a mávali palmovými ratostlesmi. Měli na Ježíše velká očekávání. Zajímalo by mě, jaké to pro Ježíše bylo. Očekávalo se od něj, že přinese Boží království, naplní proroctví a zvrhne žimany. Musel to na něj být obrovský tlak. Ale očekávání od jeho otce bylo ještě větší. Bůh na Ježíše uvalil neuvěřitelné očekávání. Ježíš musí dokonale nasledovat vůli svého otce a nesmí řešit. Je jedním člověkem, který může zachránit lidstvo a obnovit jejich vztah se Bohem. Nemůže selhat. Žijeme se očekávanými na nás samotné. Očekávání ze práce, od rodiny a sami od sebe. Jak se cítíme, když selžeme? Cítíme hanbu, vinu nebo nedostatečnost. A možná si myslíme, že křesťanský život je jako tohle. Nasledujeme Ježíše a proto jsou na nás uvalena očekávání. Musíme být milující a modří a musíme být dobrým příkladem pro ostatní. Ale samozřejmě v tom selháváme. A musíme Boha prosit o odpuštění. Znovu a znovu zkoušíme, ale znovu a znovu zaháváme. Může to být vyčerpávající cyklus. Ale křesťanský život takový nemá být. Ježíš už uspokojil všechna Boží očekávání. Bůh je se Ježíšem úplně spokojený. Všechna očekávání byla na něm, ne na nás. Nejsme mesiášem. Nejsme poslani, abychom cokoliv zachránili. Úspěch Božího království nezávisí na nás. Bůh na nás nemá očekávání. Nejsme uzavřený v cyklu, kde zkoušíme naplnit Boží očekávání a znovu ho zklameme. Boží práce je kompletní. Nezáleží na nás. Jsme svobodní. To je důvod, proč je evangelium dobrou zprávou. V minulosti měl Bůh očekávání na svůj lid skrz zákon. A apoštol Pavel nás učí, že to mělo ukázat, že nemůžeme splnit Boží očekávání. Bůh poslal Ježíše, aby uspokojil tato očekávání, protože my to nedokážeme. Tímto způsobem jsme spaseni. To znamená, že pokud si myslíme, že má na nás Bůh stále očekávání, tak plně nerozumíme. Tohle je vysvětleno ve Janovi 8:36. Jestliže vás tedy syn vysvobodí, budete v skutku svobodní. Náš vztah se Bohem nefunguje skrze očekávání od něj, ale skrze pozvání od něj. Bůh je otec, který shromažďuje své děti.
Bůh je pastýř, který hledá své otce. Bůh nás k sobě zve. A tak máme na vybrano. Naše volba má velké důsledky. Můžeme žít ve světle nebo ve tmě. Můžeme žít ve naději a lásce nebo ve strachu. Ale není to Boží očekávání, že budeme žít ve světle. Je to Boží pozvání, že můžeme žít ve světle. On není zklamaný, když selžeme. Jeho pohled na nás zůstane stejný. Jeho pozvání pro nás zůstává stejné. Zamyslete se, proč by Bůh odstranil očekávání starozákonního zákona, jen aby nám dal nová očekávání skrz Ježíše. Místo toho žijeme ve věčném přijetí od Boha. Jak říká apoštol Pavel, nyní nás nemůže nic oddělit od Boží lásky. Naše práce není v tom plnit jeho očekávání. Naše práce je v tom nadále přijímat jeho pozvání. A to je hodně práce. Jedno to jednoduché nasledovat Ježíše, ale můžeme ho nasledovat bez tlaku z očekávání. A možná nejtěžší práce pro nás je nechat Ježíše působit v našem životě. Víte o první věc, kterou Ježíše udělal, když vystoupil do Jeruzaléma. Přišel do chrámu a převrátil stoly směnaníků. Jsem si jist, že to bylo překvapivé, chování od Mesiáše. Ježíš měl zautočit na Římany, ne na svůj vlastní lid. Ježíš taky přijede pro naše chrámové stoly. Musíme ho nechat dělat svou práci, i když nám je to nepříjemné. Tento týden můžeme být vděční, že Ježíš za nás splnil všechna Boží očekávání. Naše víra je v Ježíši, proto když Bůh vidí nás, vidí svatost svého syna. A to je opravdu dobrá zpráva. Amen.